Hezký dobrý večer, zdravím vás všechny, kteří sledujete televizi Barrandov. Právě začíná Česká tajenka. Dívali jste se na minulý díl? Nedívali, tak to jste neudělali dobře. To byl jeden z nejnapínavějších dílů našeho pořadu. Byl tady pan Milan, dá se říct, favorit. Vypadalo to, že bude postupovat dál a dál a kvůli jedné špatné odpovědi, no skoro kvůli jedné, vypadl. A pan Václav, který chodil před studiem, před natáčením a říkal, já nemám šanci proti němu, vyhrál a je tady podruhé. Vidíte, co všechno se může v našem pořadu stát. Václave, dobrý večer přeji. Dobrý večer. Dobrý večer, co nám o sobě zopakujete? No tak, jmenuji se Václav Hukal, to už jste zdůraznil. No a oslavím pozítří neuvěřitelných 61 let. To už jste říkal minule, vám bude, co člověk dělá pro to, aby vypadal chlap takhle v 61? No tak pokud možno sportuje, ale rozumně teda. Ano. Ne gaučing, ten už jenom ano. Po tom sportu, že jo, když to přežene. Tak si odáchne. Ano. No a pak si bystří mozek taky trochu, že jo. Mám, zrovna jsme u těch koníčků, tak mám hrozně rád mariáš. Propagátor mariáše a budoucí dědeček Václav. Přesně tak. Ludmilo, dobrý večer poprvé. Dobrý večer, jo. Tak jmenuji se Ludmila Šlampová, jsem z Klatov, nebo bydlím v Klatovech. Ano. No, mám 4 děti. Ano, no to je důležitá věc. 5 vnoučat, jestli ano. Se nepletu teda. Už jste dlouho nebyla doma, tak nevíte, zatímco jste odjela z Klatov, se třeba něco narodilo? No, ne, to ne. Tak pokud jsem počítala naposled dobře, tak 5 vnoučat. Ano, a co povolání? Povolání bohužel, teď invalidní důchodce. No, nevadí, takže... a jaké bylo vaše povolání, nebo čím jste se servírka. Zabývala? Servírka, no, to je krásný. Převážně. To je krásný, ano. Servírka, mariáš, čili jsme v takové hezké české hospůdce a začíná Česká tajenka. První kolo. Březnové pranostiky, naše první téma. Václav na tahu, prosím. P jako Pavel. Ne, Ludmilo. R jako Roman. L jako Ludmila. M jako máma. P jako Pepík. Bohužel, Václave. K jako Karel. N jako Nataša. T jako Tomáš. Ano, a můžete samohlásky, máte 400. A Alena. E Evžen. I Ivana. O Oldřich. A U Uršula. Ano. Jste to řekl, jako byste skončil, zatím jenom s těmi samohláskami. Samohláskami. Pokračujte dál. S Stanislav. Můžu? Ludmila bych chtěla hádat, Václave, vy jste na tahu. Můžete to risknout, ale přijdete o 1200, když to nebude správně. Je to známá pranostika, ale přeci jenom může tam být nějaká zrada. Chcete hádat? Zkusím. Zkusíte. Takže březnová pranostika podle Václava zní... Skřivan si v březnu musí vrznout, i kdyby měl zmrznout. Je to tak. Je to tak. Ludmila chtěla říct to tež. To tež. Nevadí, pokračujeme dál. Skřivan si v březnu musí vrznout, i kdyby měl zmrznout. A Ludmilo, teď jste na tahu zase vy. Takže ještě nemůžu, takže. R. Ještě ne, ještě stovka. R jako Roman. Ještě ne. Jedno písmo. M jako máma. A teď už můžete samohlásky. A jako Adam. B jako Božena. Ne, Václave. Z Zdena. I Ivana. K Karel. N jako Nataša. O Oldřich. Ečko, Emílie. 7x, výborně. T Tomáš. U Uršula. B jako Brendl. To už bylo voleno, to už bylo voleno. Ludmilo. Eš jako Šárka. Ano. S jako Simona. Ano. Je jako Josef. Ano. Ř jako Řeřicha. Výborně. A poslední slovíčko. Můžu hádat? Václav by chtěl hádat, ale Ludmilo, vy jste na tahu. Chcete hádat tajenku? Riskujete to, že padnete na nulu. Pozor. Pokud to nevíte 100%. Chcete hádat? Ano nebo ne?
Nutíte rychle? No, nevím. Nechcete. Václave, vy riskujete 4050 a přesto do toho jdete? Jdu do toho. Tak schválně, jestli budu za zlýho nebo ne. Jak zní březnová pranostika? Zima, kterou Tomáš nese, dlouho námi ještě třese. To slovo mohlo být dlouho a taky bylo. Je to správně. Zima, kterou Tomáš nese, dlouho námi ještě třese. 15 sekund, zkusím ještě nahrát nějakou korunu, nějaký bodík. Václave. E, Evžene. I, Ivana. O, Oldřich. U, Uršula. V, Václav. T, Tomáš. To už je všechno. Téčko tam není, čili to nezapočítáme. Věděli byste, ještě je to hodně takové prořídnuté. Asi ještě ne. Mokrý březen od rolníků nenáviděn. To byla správná tajenka, ale celkem hezky se to rozjelo. Ludmila 950 bodů. Nebuďte smutná. Málo. A není to málo. Počkejte ještě dvě kola. Hele, Václav taky minule nedoufal, vyhrál. Jo, ještě můžete být vítězka nakonec. Václave, 5750 bodů. To znamená, že si můžete vybrat odměnu za to, jak se vám v prvním kole dařilo. Jídlo jako životní styl, knížka od vydavatelství Mladá fronta. Nabízím i francouzskou kosmetiku Talak, buď pro pány, emulze poholení a parfém, nebo pro dámy, pokud byste chtěl dárek pro manželku, pro dcery, hydratační krém. A nabízím také ametistovou drůzu z Uruguaye a vstupenku do Muzea minerálů a fosílí Geosvět. Dlouho jsem to neopakoval. Ametist přináší duševní klid, štěstí, chrání před kouzly a opilostí. Je to kámen zamilovaných. Tak, Václave, 1, 2, 3, 4, 5. Tak tu čtyřku. Čtyřka. Knihy. V tomto případě kniha, ano. Jídlo jako životní styl. Vy budete jíst určitě zdravě, že jo? No, tak snažím se. Počkejte, ale k tomu mariáši si dáte aspoň pivko v té hospodě, ne? Si ho dám. Tak to tomu patří. Tak to je v pořádku. No, Ludmilo, nebuďte smutná. Teď jste nabrala síly do druhého kola, které právě začíná. Názvy českých filmů, to je téma, které patří sem na Barrandov. Tak, rodinný film režiséru Josefa Pinkavy a Dimitrie Plichty z roku 1976. Ludmilo, teď začínáte pro změnu vy. R jako Roman. M jako máma. Václave. T jako Tomáš. N jako Nataša. K jako Karel. S Stanislav. V Václav. Ano, ještě 50 a můžete samohlásky. P Pavel. Můžu, jo? Ano, samohlásky už můžete. Tak E Emilie. Ano. Jíčko Ivana. O, Oldřich. U, Uršula. Můžu? Ludmila by chtěla hádat. Ožila, uvědomila si, co to je můj oblíbený film z dětství. Václave, co vy? Nechám to. Nechcete hádat, nechce čili hádat. Ludmilo, film z roku 1976, rodinný film, se jmenuje? Terezu bych kvůli žádné holce neopustila. A Tereza byla? Tereza byla ta opička, ne? Opička, výborně, je to správně. Terezu bych kvůli žádné holce neopustil. Opička Tereska tam byla. A jedeme dál, 2 a čtvrt minutky. Váleční film Ivo Nováka s Andreou Čunderlíkovou a Josefem Sommerem z roku 1974. Aha, Václave. A, Alena. E, Evžen. I, Ivana. O, Oldřich. Pak u Uršule. Není tam. Není tam, Ludmilo. P jako Pepík. Ano. S jako Simona. L jako Ludmila. Ano, třikrát. D jako David. V jako Václav. N jako Nataša. Čtyřikrát. Netuším. R jako Rudolf. Roman Rudolf. Pomůžová. Ž jako Žaneta. Ano. K jako
Karel? No jistě. Film s Andreou Čunderlíkovou, Josefem Sommerem, Poslední ples na Rožnovské plovárně. Méně známý film, ale vy jste ho uhodla. Jedeme dál, necelá minutka. Komedie Stanislava Strnada z roku 1975, taky moje oblíbená. Ludmilo. A jako Adam. B jako babička. K jako Karel. Chtěl bych hádat. Kačko tam nebylo. Václave, můžete hádat, protože díky tomu, že K tam nebylo, dostáváte se na řadu, riskujete těch 1550 bodů, čili komedie z roku 1975. Můžu? Samozřejmě. Můj brácha má prýma bráchu. A kdo tam hrál? Ano, Jan Hrušínský, správně, jeho partnerku Libuše Šafránková, výborně, ale nebudu tady z toho dělat videostop. My jsme chtěli slyšet, můj brácha má prima bráchu. To jste řekl dobře, to jste řekl výborně, čili doplnili jsme veškeré body. Časový limit už je na konci. Filmy vás baví tady na Barandově, to je dobře. Doporučoval bych videostop, oběma tam se přihlašte, myslím, že i tam by vám to šlo. Václave, 3200. Ludmilo, vy jste se mi tady hroutila před chvílí, jakože můžete jít klidně domů. Podívejte se na to. Co tam říkáte? To je jenom trochu. To jenom tak děláte, že máte 4000 bodů. Taky můžu mít nic. To uvidíme za chvilku. No. Možná jo, možná ne. Je tady druhá mezihra. Ludmilo, nabízím francouzskou kosmetiku Talak a nebo ametistovou nádhernou drůzu a vstupenky do geosvěta. 1, 2, 3, 5. Pozor, jsou tam dva nici. Pozor na ně. Jedničku. Jednička. Kosmetika, další možnost výběru, buď pro pány emulzi, poholení a parfém, a nebo vy sama si vezmete ten hydratační krém? Já vezmu manželovi. Manželovi, podívejte se, ten bude vonět. No, on rád voní. Jo. Cena je na správném místě, no a před námi třetí kolo. Česká tajenka pokračuje třetím kolem. Ludmila má zatím 4950 bodů, Václav zatím 8950 bodů. Říkám zatím, víte, jak to dopadlo třeba minule. Před námi třetí kolo. Co je možné v Americe? Moje oblíbené téma. Ve městě Greenville lze... Co pak, Václave, teď začínáte? K jako Kamil. M jako Máša. Bohužel, Ludmilo. B jako babička. Taky ne, Václave. T Tomáš. To už tam je třikrát. S Standa. Už můžete samohlásky. E Evžen. A Adam. I Ivana. O Oldřich. A U Uršule. V jako Václav. P, Liněk. Ne. R, Roman. Ne. Ludmilo, ve městě Greenville lze co? L, no. L jako Ludmila. N jako Nataša. Č jako Čeněk. J jako Josef. P jako, jo, to už tam je. P jako, už tam bylo. No, už tam bylo, no. Václave. Z Zuzana. Není tam, Ludmilo. Já nemůžu ještě. Vy ještě nemůžete samohlásky, no, máte zatím 300. Ale těch souhlásek je tam ještě... R jako Roman. Romana Rko už jsme volili. Václave. D tady. Dana. No, to je lepší tip. H. Jako? Ana. Ano. Ve městě Greenville lze? Můžu? Ludmila se probudila. Václav je ale na řadě, čili má tu šanci. Václav, když to bude špatně, přicházíte o 1350 bodů. Je vám to jasné? Jdete do toho přesto. Ano. Jdu. Ve městě Greenville lze? Kupovat. Whisky, jen tehdy svítili sluníčko. Je to zvláštní, ale je to tak. Je to tak, započítáváme body, tisícovku navrch a jedeme dál. Co je možné v Americe? Ve Filadelfii je zakázáno... Ludmilo, teď začínáte zase vy. B jako babička.
Ne. E Evžen. I Ivana. O Oldřich. A Adam. K Karel. L Luděk. P Petr. S Standa. Z Zuzana. Ne, půl minuty, Ludmilo. Ve Filadelfii je zakázáno. Co? R jako Roman. H jako Hana. Ne, Václave, čtvrt minuta. Cčko jako, jako Čeněk. Čili Č jako Čeněk jste chtěl. Tak nebo Č jako Čeněk. Jo, protože C jako Čeněk, to je matoucí. No. Č jako Čeněk. Jsme na nule. Jsme na nule, že bychom na to nepřišli. Co vy doma? Víte? Víte? Napovídáte. Ve Filadelfii je zakázáno, teď už mimo hru, Ludmilo, Václave. Co je tam zakázáno? Projíždět. No. Ulicemi. Ulicemi, kočárem. V kočáře. Taženým. Co? Co? Hele, křičí to sviní, na vás. Ne? Sviní, sviní. No. Sviní, ne? Sviní, jo. Projíždět ulicemi v kočáře taženým sviní. To se nesmí ve Filadelfii. No. Ludmilo, 350, vy jste usnula malinko na vavřínech, ale tak to jedno kolo jste si vyhrála, proč ne? No to, Václav, to. Aspoň podívejte, až bude manžel vonit, budete vědět, že to je díky České tajence. Václav, 3400, čili právě Václavovi bude patřit třetí mezihra. Pro Václava tady mám ametistovou drůzu z Uruguaye a vstupenku do Geosvěta a Dvanici. Je to tak trochu minové pole, ale přesto. 2-3-5, Václave. Tak, zkusíme pětku. Pětka. Je mi to líto, ale vy už jste dneska štěstí měl dost. Za chvilku se uvidíme ve směnárně. Ludmilo 5300, Václav 12350. Jak se vám u nás líbilo? No líbilo, nádherný. Jo, tak to je dobře. Doufám, že budu moct přijít ještě za půl roku. Za půl roku, bez problému. To už těch vnoučat budete mít ještě mnohem víc, na to se příště zeptám. Naproti vám je kamera, podívejte se, právě svítí. Všichni vás vidí. No tak pozdravovala bych celou rodinu teda, ty vnoučata hlavně. Ano. No, manžela taky. Ano. No, to je tak všechno. Tak ať vám manžel voní díky parfému z České tajenky. Mějte se krásně, Ludmilo, ať se daří. Naschledanou. Václave, 12350, to jsou věci, tomu byste nevěřil minule před tajenkou. Takže do směnárny a dneska už to bude bez nápovědy. Jen pro vysvětlení třeba novým divákům, Václav nahrál 12 350 bodů, 10% z toho je honorář za správnou odpověď, čili 1235 korun. A už bez nápovědy, jak jsem říkal. Připraven? Připraven. Tak pozor. Jedovatá rostlina. Ocún. Blín. Blín jsme měli na mysli. Je vyšší než kopec. Hora. Hora, ano. Může být i jedovatá. Může být i jedovatá. Nevím. Jedovatá slina. Jedovatá slina. Jednou dokola. Jednou dokola. Kruh? U Mariáše. Runda. Co? Druh osvojení. Druh adopce. Osvojení. Adopce, výborně. V západních Čechách ji říkají vošouch. Vošouch je... Slyšel jsem jinými to, slovy, ne. Cmunda. Cmunda. Koza jí rozumí. Petržel. Petržel, ano. Obejde se bez ženy. Dovec. Řeholník. Řeholník. Oděvní doplněk určený pro nejmenší děti. Jste budoucí dědeček, tak musíte koupit. Oděvní doplněk určený pro nejmenší děti. Dítě má... Zavinovačka. Brindáček. Brindáček. To všechno se naučíte. Součást ženského prádla. Podprsenka. Hele, najednou to jako ví, jako dvojnásobný tatínek.
Co potřebuje miminko, nevíte, podprsenku víte hned. 4940 korun. Václave, podívejte se, já vám tady vysázím 1, 2, 3, 4, bezmála 5 tisíc jsou vaše. Připočteme z minula 1073 korun, to už je hezká částka, se kterou byste se mohl vrátit domů. A nebo, že bychom k tomu výdělku z minula 1073 připočetli jenom polovinu toho dneška a že byste přišel příště ještě po třetí, co? No, nechte si to projít hlavou, abyste doma nedostal vynadáno za chvíli. Co 5 000, že bych vám dal, co jsem říkal? Já bych vám dal víc, 6 013, když připočtu to z minula. 6 013 korun. A nebo jenom polovinu a na kontě byste měl 3 547 a viděli bychom se příště. Hele, 6 013. A nebo se uvidíme. Je to krásný a říká se do třetíce všeho dobrýho nebo zlýho. Tak opravdu přijdete? Přijdu ještě jednou. Já mám z toho velkou radost. Václav tady bude, já přijdu určitě a doufám, že ani vy si nenecháte ujít další českou tajenku. Mějte se do té doby hezky. Dobrý večer.